Čau rybáři, tak dneska jsme vyrazili s parťákem Tomášem Paterou na naší nejkrásnější řeku Labe a pokusíme se vám ukázat, jak tady nachytat nějaký pěkný ryby. Ukážeme vám, na co chytáme, jaký používáme návazce, řekneme si něco ke strategii lovu a snad si ukážeme i nějaký hezký ryby. Ahoj, mé jméno je Tomáš Patera a právě jsme se vydali s Danem na naší oblíbenou řeku Labe. V dnešním videu vám ukážu svůj oblíbený návazec, který cíleně používám jenom na Labi za účelem lovu velkých ryb. Dan vám zase ukáže svůj LB Ronnie rig na menší ryby a cejny. Můj oblíbený návazec je úplně jednoduchý, skládá se jenom z pár věcí. Oproti Dana volím opravdu jednoduchou techniku, protože Danovou návazce bych snad nebyl schopný ani navázat. A hlavně, když to furt tady trháme, tak je mi potom těch návazců líto. Takže můj návazec se skládá z klasických 2 kuliček. Tu mám klasickou 4 háček, volím 4 nebo 2, jednoduché rovnátko, šňůrka 25 liber, jednoduchý bročík, antitangle a to je vlastně celá moje montáž. A já oproti teda Tomášovi, ty jeho návazce vlastně používám rád večer, když už se sešeří, tak taková ta opravdu 7 hodina, když už se člověk připravuje na ten noční lov, tak používám stejný návazce jako Tomáš. Ale když tady sedíme přes den, třeba takhle ve vedru, jako je dneska, tak rád používám, říkám tomu LB Ronnie rig. Je to klasický Ronnie rig, kde používám těžší broček, což tady na Labi se mi osvědčilo a je výrazně delší než ten, který používám na rybníkách a na spjatých vodách. Dělám ho klidně třeba 50-60 cm dlouhý a používám hodně rád třeba Rambo kuličky od Imperial Bites, který takhle na Labi mi tuhle sezónu hodně jezdí a hodně mi to funguje. Takže za mě používám tohleto přes den a ty těžké koule a takovýhle návazce používám pak večer, když už se setnu. Tohle je můj nový parťák, jmenuje se Amy a je mnohem lepší a spolehlivější než Dan. Amy, ty jsi chytla leknín. Jo. Ty jsi chytla leknín. Vážně. Je úplně chycený. To je čurák. Vidíš to torpédo? Kámo, to je brutální.
Můžeš. Tak dámy a pánové, tohle jsem fakt jako nečekal. Takhle to vypadá, když s Tomášem jedem na kapry. Já prostě amura nikdy nechytím, když ho jdu chytit, ale když jdu chytat kapry, tak se povede takováhle hrozná věc. Vůbec zvážím ho, řeknu vám, kolik vážil, ale je to strašný zvíře, 1,10 m a hrozná váha. Tak na začátku videa jsme vám slíbili, že vám povíme i něco o naší strategii lovu, tak já se zeptám nejdřív Toma, jak to tady vlastně na Labi vidí. Moje strategie je úplně jednoduchá. Zakrmit, nahodit a chytit. To byl celý můj cíl. Převážně používám jenom 2x20 mm kuličky 24 jednu, nejedu moc žádný popky ani panáčky, osvědčily se mi prostě těžký koule. Vždycky nakrmím na začátek zhruba kilo až 2 kilo na montáž, postupně jak se to rozjíždí do krmu, postupně jak chodí záběry, jestli jsou v lovném místě tloušti, cokoliv, prostě musím odhadnout tu situaci, podle toho se přizpůsobím a cíleně mířím na velké ryby, než aby jsem chytal nějaký plovky nebo nějaký rovný rigy jako tady Dan. Tak, no moje strategie je trošičku jiná. Já samozřejmě třeba jedním prutem zpravidla chytám u břehu, najdu si vždycky hranu koryta. A často dávám vlastně ten jeden prut tadyhle hnedka pod tu hranu toho koryta, kde se mi osvědčí, že často migrujou ryby, sice menší, to máš pravdu, ale je to moje strategie zejména přes den, kdy vlastně se snažím aspoň udělat nějaký záběry, moc to nebere, větší ryby chytáme večer. Takže aby byla nějaká zábava, tak byť přijde samozřejmě nějaký tloušť a cejn, tak ale i ty kapři tam jezdějí, takže se mi daří takhle vlastně chytat přes den nějaký kapry. Takže tam jde jeden prut, ten jde takhle ke břehu, buď je tam popinka, hodně používám banán, nebo je tam rambo kulička, když už potom chci třeba serletkovat velikosti. Takže se tam dávám takhle. A pak je samozřejmě druhý prut, kterým chytám ideálně v korytě, když to průtok dovolí. A co se krmení týče, tak samozřejmě krmím hodně nad lovným místem, aby mi to splavávalo vlastně k mý montáži. Používám 20 kuličky, různý příchutě v průběhu roku, teď konkrétně tam používám na takovou kombinaci chili limetka, kterou jsem si vlastně sám doplnil. No a tu kombinaci tam posílám podle možností, buď kobrou, nebo třeba tady má dneska Tomáš lopatku dlouhou, takže a chytáme poměrně blízko u břehu, takže používám jeho lopatku. Tu strategii používám zejména přes den, v noci oba dva pruty jdou do koryta. Zpravidla tam dávám 2,24 kuličky vlastně na každý ten prut, na každý návazec, a delší stužený návazce a zakrmování vlastně končím třeba v 8 hodin večer, končím s posledním krmením, do půlnoci, co končí doba lovu, tak už pak nekrmím, zakrmuju třeba večer, aby bylo místo připravené na ráno, zase na 4. hodinu, kde hned nahazujeme, zase se chytá ráno na ty velké těžké kuličky, dokud je tma, přes den, když to přestává brát po ránu, tak už zase přecházím do té strategie těch menších kuliček, těch popinek a toho aktivního chytání. Brutální lisac. Totálně kulatý. To je bomba, taková ryba. Tomíno, co pak nám tu chystáš za dobrůdky? To budou geniální burgery.
Už spousta mých jako kámošů, co se mnou jezdí na ryby, tak asi ví, jak to se mnou chodí. Já být jako, abych přijel na ryby a měl jsem klidnou výpravu, tak to by mě asi ani nebavilo. Mám rád to, co se mi děje, jaký mám jako náhody. Třeba, když jsme sem teď přijeli, tak vlastně hned první večer, co se mi stalo, tak jela loď, takový starší pán. Říkám klasika, pohoda, veme mi prut. Protože jsem nevěděl, že mě ten prut namotal takovým stylem, že když jsem chytil cívku a potřeboval jsem prostě zastavit ten prut, tu loď vlastně, což úplně nejde, a používal jsem navijáky Daiwa Emblem, protože ty mám na odhoz a moje druhý navijáky jsou rozbitý. Zase. Tak jak jsem držel vlastně naviják, tak jsem slyšel jenom takovej nehezký zvuk. V tu chvíli se to upálilo, sundal jsem cívku, zjistil jsem, že ta hřídel je vlastně vylomená. A tím mě vlastně jenom zachránil, že mi půjčil naviják, kde je 20 vlasec, jsme na Labi. Přesně, ne, je tam 25 vlasec, měl jsem s sebou ještě odhozový navijáky na daleký odhoz, takže to Tomáše zachránilo, ale jsou to kvalitní navijáky Shimano XTE, takže oproti těm Tomášovým, který koupil samozřejmě u konkurenčních společností, tak ho zachránili samozřejmě navijáky z Rybověcí.cz. Jako firma Daiwa tohle má u mě malý mínus. Tohle jsem úplně nečekal u těch navijáků. No ale to nebylo zdaleka všechno, ne? Co se ti jakoby přihodilo tenhle? To nebylo zdaleka všechno, to je pravda. Už dopoledne to začalo, když jeli na raftu 4 chlapíci, co si tam drnkali na kytaru. A mě naštěstí netrefili, ale odnes to dám, tak jsem úplně říkal, ty on to taky zažije, jenomže jsem nečekal, že mu namotají pruty tím stylem, že přijde Ivo Stojan s prutama. Normálně borci, 4 pánové, přestože na ně člověk samozřejmě křičí chlapy, bacha, pruty, nereagujou, že jo, mají svých starostí dost, přece jenom ty lahváče se řešit musí, že jo. Takže borci mi namotali oba 2 pruty, ale takovým způsobem, že mi letěl Stojan do vody a vlastně Sportexy moje krásně zaparkovali přímo do šutrů, který bychom měli pod břehem. Takže, aby mi to nebylo líto, tak jsem taky pokřtil krásně takhle se lodí tady. No a pak to pokračovalo odpoledne, kdy se psal úplně ten samý příběh, pán na lodi jel na jachtě. Docela tam jachtil. Velkým suverénním způsobem, jel mnohem blíž než ty pánové předtím, jo? Jel opravdu mimo plavební komoru, jel přímo u břehu a evidentně a úplně regulérně naschvál, protože ten člověk byl od nás třeba 10-20 metrů, prostě jel hned, co mu ten břeh dovolil. A když jste na ně křičeli, prosím vás, bacha, pruty, slušně ze začátku, tak pán prostě to ignoroval opravdu naschvál, koukal jiným směrem a úplně regulérně prostě sebral ty montáže. Poslední ryba výpravy, krásný úplně říční kapr. Řečně šupináč, to se nemohl dočkat, ty samý listci, ty. Na ně nemám štěstí a teď na ně mám štěstí až moc. Ne, ale pěkná ryba.